Ano? O, dobrý den, paní učitelko. To jsem já, Zdeněk. Já jsem se chtěl zeptat, jestli byste mi nepřevykládala všechno, co jsme se dneska učili ve škole. To jsi ty, Zdeňu, jo? Ty jo, konečně projevuješ zájem, ježiš, to jsem nadšená. Tak já ti to převykládám teda. Je, děkuju, to byste byla hodná. Já totiž nemůžu usnout, tak snad mi to pomůže.